Já tam chytil taky sumce na čehvíka, ale to už je kolik let. A prý pod Poněšickou oborou jsou sumci, dobrý. Na Amu. Prosím? Na Amu. Pod Poněšickou oborou, nevím kde. Tam mají ty herci, tu chatu Amu se to jmenuje. Jo? No jistě. Nebo to je, když jdete do Poněšic, tak je to potom udělaný asfalt takhle k řece, před Poněšicema. Tak co s tebou? To bude mít babička radost, víš, že jsem chytil. Člověče, ale hele, jak je chycený. Z kraje, hele. A na co byl chycený? Na rohlík. Kostičku rohlíku, tadyhle to vidíte, že je to tady mám nakrájený. Takže sumci tam naproti té bříze, jo? Tadyhle půjdete po pěšině a ono je to teďko tady předělaný. Je tady udělaná nová hráz, tak sejdete prostě na konci té pěšiny sejdete dolů a hodíte to prostě po vodě. A tam většinou, to uvidíte, většinou se tam ukazuje ten sumec. No, většinou jsou tam ryby. Většinou jsou tam vysvětlený místa, když se vezete takhle z té stránky dolů. Si říkám, že ta voda je tak kalná, že to asi nepůjde, že to nevidí ty ryby. A nevím. Tak já ho hned asi klepnu, protože to nemá cenu.